Dobrý den, Hani. Dobrý den. I když to kamera nevidí, společných 30 plus otázek mi kouzlí úsměv na tváři. Jak se cítíte vy? No, tak já stojím u Vltavy, co by tady turista, a na krásném místě a zatím s velmi sympatickým štábem, takže za mě dobrý. Tak to mě moc těší. Jaký je váš vztah k ostrovu Kampa, na kterém právě stojíme? Ryze kladný. Na co se v aktuálních dnech nejvíc těšíte? No tak nejen v aktuálních dnech, ale nejvíc se těším na Kampu, na naše představení Marta na letní scéně muzea Kampa, které jsme loni odpremiérovali k narozeninám 80. paní Marty Kubišové. Tohle představení vzniklo a tak letos hrajeme opět pod širým nebem na tomhle nádvoříčku krásným. A krom toho mě tam čeká taky 17. července v 7 hodin večer koncert s Big Bandem New Time Orchestra, což je 18 báječných chlapů, se kterými už mnoho let hraju, vystupuju, a tak se moc těšíme, že můžeme i tady. Hrajeme opravdu napříč žánry, na čem jsme založili právě naši spolupráci, takže jazz, soul, funky, rock, pop, i trocha muzikálu, všechno možný. Na koncertě slibujete spoustu známých písní v originálních aranžích. Prozraďte pár namátkou. Prozraďte pár namátkou, tak třeba moje milovaná Zas, Champs-Élysées, nebo Fever, Crazy Little Thing Called Love, Tisket Tasket, Aretha Franklin a skladba Think a tak dále a tak dále. No, zjevně se máme na co těšit. Provedete nás zdejší letní scénou? No, samozřejmě s radostí, takže pojďte dál, dámy a pánové. Kromě Kampy, která místa v Praze jsou vaše oblíbená? No, tak samozřejmě Malá Strana, prostě celá stará Praha, Starý Spořilov, Letná, Dejvice. Oblíbená místa v rodném Brně? Oblíbená místa v rodném Brně? Tak to jsou asi oblíbené podniky samozřejmě. No, v centru Brna teď za poslední roky rozkvetla spousta krásných jako bister a podniků, takže třeba tam. Používáte brněnský hantec? No, jako při svým povolání ho používat nesmím, a samozřejmě roky mě cepujou v Praze vůbec za všechny moravizmy, které nesmím používat, ani přízvuk, a který mi ale samozřejmě vlastní a blízký. No a zase potom, když přijedu do Brna, tak mě všichni sprdnou za to, že mám nějaký pražský přízvuk, já to chytám lehce. Ale takže hantec používám jedině třeba v humoru, když chci pobavit svoje pražské kolegy. Slovo šalina má místo ve vašem slovníku? Šalina, no, tak možná, když mi ujede nějaký slovíčko do hantecu, tak to je zrovna ta šalina. Vaše vůbec nejoblíbenější slovo z hantecu? Šalina. Tušila jsem to. Mezi Prahou a Brnem často přejíždíte, nejradši autem, vlakem nebo autobusem? No, tak kdybych si mohla vybrat, v ideálním případě by to bylo asi vlakem, protože to je krásně, že člověk má klid a může koukat z okýnka na tu krajinu kolem a nějak relaxovat, ale já to moc nestíhám jinak než autem. Ale i to jsem se naučila prostě tak, že si ten čas snažím využívat efektivně pro sebe a poslouchám různé rozhovory nebo se učím, opakuju si písničky. Takže mě to vlastně vůbec nevadí. Kde se cítíte víc doma? V Praze nebo v Brně? V Brně a v Praze. Já to nějak nedělím, asi je to pro mě spíš zásadní, jako s kým jsem, než to, kde jsem. Čeho si opravdu vážíte na Martě Kubišové? No, vážím si toho, že prožila svůj život tak, že je nám všem velkou inspirací a že dokázala za mnohých situací, které jí ten život přinesl, a ty fakt nebyly jednoduché, takže dokázala, jak se zpívá v jedné z jejich písní, nebo jak ona zpívá v jedné ze svých písní, pevně stát ve svých kolenou za každé situace. Co vám Marta dala? Co mi dala? No, tak dala mi to, že prožila svůj život tak, jak ho prožila, a já díky tomu můžu teď hrát se svými báječnými kolegy tenhle úžasný příběh, a za to jsem opravdu ráda. Nejoblíbenější písnička Marty Kubišové? Právě ta o těch pevných kolenou, takže Já tu stváří neměnou. Váš hudební vzor? To je složitý, já moc vzory nemám, ale tak Freddie Mercury, Tina Turner. A když se zeptám na herecký vzor? No, to je opět složitý.
jako spousta úžasných herců, hereček, ale nějaký jeden konkrétní vzor, idol nemám. Zjistila jste díky natáčení seriálu Pálava něco nového o vínu? Tak já jsem tam neměla úplně mnoho volného času na to, abych stihla popít vínečko, takže nezjistila. Radši bílé nebo červené? Ve Španělsku a ve Francii třeba červené a u nás na Moravě bílé. Je podle vás ve víně pravda? Tak to nevím, protože jsem ho asi nikdy v životě nevypila ještě tolik, abych to mohla ten druhý den posoudit. A po kvalitním víně prý nebolí druhý den hlava. Souhlasíte? Tak to je právě to, co teprve musím zjistit. Věříte na znamení? Věřím. Co znamení zvěrokruhu? Sedí na vás charakteristika lvice? No, jak v čem? Ale asi částečně jo. Lidi říkají teda, že moc ne, ale já myslím, že jo. Jaká je výhoda mít narozeniny uprostřed prázdnin? Takže můžete slavit pod širým nebem. A nevýhoda? Nevýhoda? Tu jsem pociťovala jako dítě, že jsem nikdy nemohla slavit se svýma spolužákama, že jsem nemohla přinést ten kornout s těma bombónama do školy. Znáte svůj ascendent? Štír. Co vás na muži zaujme víc? Pohled nebo úsměv? No, tak zásadně je asi pohled, ale úsměv je taky důležitý. Jedna věc, kromě pohledu a úsměvu, která je pro vás zásadní, aby měl váš vysněný protějšek? Smysl pro humor. Je pro vás podstatné, aby partner fandil vašemu herectví a zpěvu? No tak asi by to bylo jako fajn, kdyby mu nevadilo to, co dělám. A když bude fandit, tak to bude úplně. Pociťujete už nervozitu před vaším velkým koncertem? Pociťuju, ano. Mám stres, mám těšení, ale taky pocit odpovědnosti. No. Dopřejete si po koncertu nějakou dovolenou? No to doufám, ta zásadnější asi až na podzim, ale přes léto v mezičase to budou určitě beskydy. Kdo vám bude dělat společnost? Rodina. Hani, to byla moje poslední otázka. Já vám moc děkuji za váš čas. Ať vám to stále zpívá a hraje. Ve vašem případě i oboje naraz. Zlomte vás s koncertem. Vem vás čert. A příjemný zasloužený následný odpočinek. Děkuju. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz